Dobrý den, dneska máme úterý, máme 10:40 a já se dneska ráno probudila kolem 9. a rozhodla jsem se, že se vstanu chvíli v posteli. Jinak minulý víkend, teda sobota, neděle, tak tady byl Adrian, takže jsem nic nenatáčela. A včera jsem taky nic nenatáčela, protože z osobních důvodů mi nebylo prostě moc dobře. A takže mě vlastně dotáhly kamarádky jako ven. Byli jsme v sauně, šli jsme se najíst někam a jako bylo to fajn. Jsem ráda, že tady někdo takovýho mám, který mě nenechá jako samotnou prostě doma a že mě vytáhne ven, což je fajn. Dneska večer pracuju v 6. Myslela jsem si, že půjdu ráno lyžovat, ale vůbec na to nemám náladu nějak. A proto zůstanu nejspíš doma, nebudu dělat nic extra, jenom se chci uklidit. Chci si připravit věci na cestu do Ženevy, protože jedu do Ženevy 23. A jelikož budu zítra pracovat od 8 do 16 a od 17 do 8, ale není to jistý do těch 8, protože zase to záleží na tom, kolik tam bude lidí a tak. Takže si to chci připravit teď, abych to měla a mohla jenom jet. Ve čtvrtek pracuju stejně jako zítra a tam se rozmyslím vlastně, jestli pojedu v ten večer rovnou do Ženevy i jako přes noc, ale abych už vlastně byla v Ženevě, anebo jestli pojedu v pátek ráno, to se ještě musím rozmyslet. Jinak si teda myslím, že jde na mě vidět, že nejsem úplně nejšťastnější poslední dny. Je to taky důvod, proč jsem nevydala vlog minulý týden. Jeden důvod je ten, že jsme nic jako extra nedělali, takže mi přišlo zbytečný prostě vydávat vlog, kde jsem jenom povídala. A druhý teda důvod je vlastně ten, že jsem se necítila moc dobře a teď je na mě, jestli vydám tenhle ten nebo ne. Na jednu stranu chci, protože prostě je to můj život a nemusí být vždycky stoprocentně šťastný, nadšený a tak. A na druhou stranu nevím, jestli chci dát tohle na sociální sítě. Ještě tady si musím rozmyslet, ale pokud tenhle vlog vidíte, tak to znamená, že jsem se rozhodla, že to prostě vydám. Dobrý den, dneska máme 22. máme čtvrtek. Já jsem se právě vrátila z práce, je 13 hodin a dělám si teď oběd a už jsem si připravila vlastně všechny věci na odjezd. Mám tady všechno v batohu, koupila jsem mamči poslední dárek a vlastně půjdu do práce na 5 a jak skončím v práci, tak pojedu rovnou do Ženevy, takže to bude docela náročné. Uvidíme. Teď si teda dělám oběd, pak si dám jako siestu. Psychicky se cítím mnohem lépe než poslední dny, což je super. A tak, musím si prostě uklidit byt, připravit se na odjezd, odpočnout si, jít do práce a pak jedeme rovnou do Ženevy. Thank you.
Dobrý večer, máme 23. Já jsem byla dneska u kadeřnice, mám to už šmiknutý a mám trochu jinou barvu, která se vlastně přibližuje k té barvě, kterou jsem měla předtím. Teď to vypadá strašně, protože jsem dělala všechno možné. Nicméně jsem už zabalila všechny dárky, mám hezký balící papír, takový zelený. A jdu je dát pod stromeček a potom si musím uklidit trochu zbytek věcí, co tady mám a tak. A potom budu s rodinou. Jinak jsem dostala krásný darek od kamarádky, udělala mi takový set věcí. Mám tam věci jako do vany, potom tam mám svíčku, kafe, tofife, bombony, masky na obličej, hrnek a takovou hezkou vázičku. Dobrý odpoledne, dneska máme 24. je 16:30 a my už jsme měli rodinný oběd kvůli tomu, že moje sestra má vlastně dvě holčičky malé a ty potřebují spínkat odpoledne, tak místo slavnostní večeře jsme udělali slavnostní oběd, rozbalili jsme si dárky a dostala jsem moc hezký věci. Mám první takový krásný celý pohodlný prostě pyžamo, což je super věc, protože to mě vždycky potěší vlastně. Potom jsem dostala teď jsem zapomněla, jak se tomu říká česky, nicméně to se mi bude hodně hodit, vezmu si to s sebou jako nahory. Potom jsem dostala dvě takové spíš do domácnosti věci, neboli steamer, který jsem si přála, aby jsem si mohla žehlit rychlé věci, protože nerada žehlím, ale nějaký, nebo nerada žehlím, spíš si obecně nežehlím, protože mám věci, které nosím bez žehlení, které nejsou potřeba a některé věci si potřebuji někdy žehlit, ale nemám žehličku. A tím pádem tímhle si budu moct vyžehlit všechny věci. A potom poslední elektronickou věc, mám inteligentní váhu, jsem dostala, což je taky super, protože mě to tak jako zajímá, jak mám hodinky, jak běhám, chodím a tak, tak mě to prostě obecně zajímá. Potom jsem dostala knížku a předplatný na běžecký časopis, který vydávají v Čechách, tak doufám, že ten časopis přijde do Švýcarska, uvidíme. A potom jsem dostala ještě věci do vany, které mám ráda, a věci na obličej, prostě na pleť a tak. A to je vše. A je to hodně. A teď si půjdu stříhat tohle video, protože má vyjít zítra, tak ať to stihnu. Potom se budeme koukat samozřejmě na vánoční pohádku. No a zítra, bohužel, už budu muset zase vyrazit zpátky. Ještě nevím, kdy vyrazím, nicméně vlastně dotočím zítřejší
video ráno, ukončím video, potom ho vydám a večer vlastně už začnu nový video z příštího týdne. Takže tak. Found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.